na 6. místě Hustopeče, na 5. místě Vysoká a na 4. místě Poruba. A nyní můžeme přijít bedně. Na místě 3. se umístil Hluzov. Na místě 2. se umístili hostující Špičky. A jako první se v této kategorii umístilo družstvo SDH Milotice. Děkuji všem vítězům. Ten závod se nechtěje. Nyní ke kategorii mužů nad 35 let. Na místě 7. s časem 30:98 se umístil Černotín.